Halo, halo, tak já vás tady vítám u druhého videa naší grupy Moto Sardo, našeho nového vznikajícího projektu. Protože tady máme už první reálnou motorku, která už je jakoby naše. A kterou teďka právě zrovna momentálně pro vás zajíždíme. A to nejde teprve 500 km. Dal jsem to i tady na nějakou povodňačku. Je to plně vybavená motorka, včetně všech kufrů. Jsou tam kufry hliníkové, jakože Benelli, ale jsou to givy. Je to vybavený vyhřívanýma heftama, je tam držák telefonu, vyšší plexy a hlavně je tam nízký sedadlo a máme k tomu samozřejmě i to vyšší sedadlo. Je to normálně 35 Benelli TRK 500X, takže s větším předním kolem, abyste se dostali na pláž. A myslím si, že to, co jsem s tím projel jakoby dneska, kde jsem se objednal na servis, tak je to velice zábavný. Samozřejmě to nemůžu ještě tolik vytáčet, takže nevím, jak moc se to s tím dá pilášit. Samozřejmě to nepojede jak 700, 800 a 1250, ale pro ten účel se s tím dostat k pláži nebo někde zajezdit do hor na nějaký serpentinky, tak i tahle ta motorka je jak stvořená. Sice je trošičku větší, trošičku těžší, ale brutálně ovladatelná, to je prostě, to je taky výborně udělaný, jo. Italové, design je nádherný. Co k tomu říct, máme tam přidávný světla, takže budete vidět za každých světelných podmínek. Břížku na sklo, je to prostě super vybavená motorka. Máme dvě, tak tu bílou, jak otestujeme, tak ta už je zajetá, tak s tou budeme trošičku jakoby se vyřádit, tak vám dáme zase naše video. Takže TRK 502X, už od září nebo od října na Sardinii, motosardo.cz.